Vaření nebo zdravé stravování začíná vždycky pořízením těch nejdůležitějších surovin a proto jsme i my v obchodě. Ale věnovat se chceme hlavně vaření, a to vaření mladých lidí. Souboj kuchtíků je soutěž 8 lidí, kteří se chtějí představit, kteří se chtějí ukázat a kteří chtějí dokázat, že právě oni by mohli být těmi nejlepšími. Motivace soutěžících, proč jdou do souboje kuchtíků, může být různá, ale vyhrát chtějí určitě všichni. Co do toho dají a s čím půjdou za vítězstvím? Tahle škola mě zajímala z toho důvodu, že už od malá jsem se zajímal o gastronomii, rodičům takové mamce jsem si motal v kuchyni, bavilo mě zkoušet různé věci, učit se jednotlivé postupy, takže asi proto, že jsem chtěl být ve spojení s tou gastronomií. Já mám rád italskou kuchyni, protože ze základních surovin se tam dá udělat hodně variací jednotlivých pokrmů, například klasické risotto, které se dá dělat na opravdu hodně různých způsobů. Neřekl bych, že nemám rád, mám rád asijskou kuchyni, jakoby sushi a tyto pokrmy, ale osobně si na ně netroufám, takže kuchyni bych se nějak příliš netroufal, z toho budu rád nemám. Tak myslím, že základem by měl být vždycky spokojený zákazník, protože když bude spokojený zákazník, povede to třeba jednou k té michelinské hvězdě, bez spokojených zákazníků, to nejde, je základ. Kuchařský sen vyloženě ne, já se primárně věnuju hlavně sommelierství, což je vlastně znalec na vína a párování vín s jídlem. Takže pro mě ideální je ty pokrmy vařit, abych věděl, jak chutnají, co se tam projevuje, abych následně dokázal doporučit ideální. Uvidíme, jak si budoucí sommelier Matěj povede. Bude záležet jenom na něm, jestli přesvědčí naši přísnou porotu a stane se vítězem souboje kuchtíků. O svém umu bude muset přesvědčit i Martina Buriana, který je členem poroty, a o tom, že vyrobit kvalitní potravinu, třeba chleba, vyžaduje pořádné nasazení a zkušenost, ví své. Naši pekaři začínají většinou o půlnoci, abychom mohli ráno, brzo ráno nabídnout čerstvé výrobky. Samozřejmě to neznamená, že tím končíme. Končíme někdy až v odpoledních hodinách, aby výrobky byly neustále čerstvé. Mám rád pečivo a nejvíc, co mě momentálně nadchlo a zajímá, je výroba královského chleba. Ten je opravdu vynikající a samozřejmě naše cukrářské výrobky, které produkujeme v celé řadě, a z toho asi nejvíc je to dort Arlecchi. Komu z mladých kuchařů se bude v souboji kuchtíků dařit nejlépe, to se dozvíme už brzy na Plzeň TV. Buďte u toho s námi.